A za sebou kolik? Schválně. Správně, to se zvede na živý krabice. Tak a ještě nevěsta nás požádala, jestli bychom neprověřili, jestli se taky její nový manžel bude mít taky k dílu. Takže jsme pro něj připravili takový velice jednoduchý test. Poprosil bych vás, kdybychom se mohli přesunout tady k šopě. A když se tam přesuneme, tak něco málo k pravidlům. Ke splnění úkolu bude stačit, když se rozštípne ten horní špalek. Samozřejmě za ten spodní jsou potom body navíc. Odpočítáme mu to. Když to ti Kačka pomůže. Musí se na to myslet. Bacha, vytine ruplí záda. Napluj si do ruky, anebo na ten špalek. Pozor, je tupá. Pozor na nohy. Šel dozadu. Na 3, nebo jak? Raz, 2, 3. Já si myslím, že nevěsta dobře vybrala. Já bych využil to,